Dobrý večer, je 18. června 2013 a před námi je losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo Královské je číslo 23. 18. 44, 39, 15, 29, 31, 36, 70, 60, 28, 56, 38, 32, 13, 22, 63, 69, 62 a číslo 47. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 606, 605. Všem výhercům blahopřejeme a pokud to nevyšlo, zkuste to s námi zase zítra. Na viděnou.